Takže dovolte, abych vás přivítal v Poděbradech a představil vám hlavního organizátora této besedy. Je to pan František Třeštík, to je on, a je to lídr Středočeského kraje a je to pro vás velká čest, že Pardubice mají Poděbrady mají ve svém středu lídra celého Středočeského kraje. On je taky velký patriot, ale chce objet i všechny města ve Středočeském kraji, aby je seznámil s naším programem, a to si myslím je velmi záslužné. Takže Franta Třeštík se teď ujme toho moderování, tak já ti ho předávám. No. Tak já děkuji za krátké uvítací slovo a myslím, že na úvod hned bych chtěl říci, že stále se nám plete Poděbrady a Pardubice. Takže jednou provždy Poděbrady jsou na srdce, to se dobře pamatuje, a Pardubice, to je perník. Ale ne, nakonec na dosti takhle velká Pardubická, ale říká se Pardubice perník a Poděbrady jsou na srdce, takže, ale ono to ještě není dneska poprvé, ale věřím tomu, že to bude naposledy, a když ne, tak to bude po třetí. Takže to je asi tak na úvod vysvětlení toho, proč vlastně došlo takové tomu Poděbrady Pardubice. A je mi velkou ctí v Poděbradech přivítat vzácné hosty, kteří v Jasanu nějakým způsobem se zaobírají přesně problematikou jako odborníci, tou problematikou, která vlastně rezonuje napříč společností. A dovolte, abych představil v Poděbradech Vítězslava Pilmajera. A tu důležitou osobu, která je tak Vladimír Štěpán, který je předsedou hnutí Jasan, je představený jako první, takže omlouvám se, ale Vladimír Štěpán předseda Jasanu, zase jsem to poplet. A dále Stanislav Palša, pro Poděbraďáky už známá osoba, co by lékař, a ty přednášky, které v Poděbradech nám tady nějakým způsobem už několikrát své vědomosti předával. A František Fous, taktéž známá osoba z přednášek v Poděbradech našeho poděbradského spolku postižených civilizačními chorobami. Jsem rád, že jsme se sešli aspoň v takovémto počtu, protože ty Poděbrady a seniori, kteří jsou momentálně mimo Poděbrady, někteří jsou na zájezdech, a i počasí, které tady v Poděbradech úderem 4. hodiny nastalo ty provazy deště, tak mnohé odradilo od toho, aby přišli mezi nás, ale myslím si, že nic není proti ničemu, aby jsme tu dnešní debatu a tady ty otázky, které jsou, myslím, pro společnost a pro celkově tíživé, tak aby jsme si tady probrali. A já bych teďkon, protože vždycky má být nějaké překvapení, tak to překvapení bych tady nechal na Vladimírovi, aby to překvapení tady sdělil. Jo, takže já bych přivítal dva skvělé hosty z hudebního divadla Karlín. Divadlo, které je neustále vyprodané. Nemáte šanci se tam téměř dostat a teď tady máte super vynikající zpěvačku, nejlepší zpěvačku reggae v celé České republice. Já mám rád reggae, takže velmi rád vítám paní Lenku Audubskou a pana Martina Kocourka, který to tam celé řídí, to divadlo. To ani do dneška nevěděl, ale snad jsem se moc nesplet. Ano, ona zpívala z Bočely a teď bude zpívat pro nás a teď uvidíme, teda co bude pro ní důležitější, jako aby nám řekla, že jo? Ale já bych ji požádal na úvod o 2 písničky dle vlastního uvážení, jestli můžu. Dobré odpoledne, dámy a pánové, já moc děkuji za představení, za úvod. Jsem ráda, že to s vámi dnes můžu být. A já bych ráda zahájila toto setkání písní, kterou přímo pro Jasan napsala skladatelka Sára Bukovská-Marková. A uslyšíte sami, nazvala bych to možná hymnou Jasanu, jestli to své můžu nazvat. Já si tady nastartuji přístroj
abych si pustila do toho, abych nespěla do vzduchu. Není pán nad Štěpána, energiím rozumí, to, co on vám může dodat, nikdo jiný neumí. Složí vládu z odborníků, kam se hrabou ostatní, jak pak budem prosperovat, ostatním se jenom sní. Jasan bude volba jasná, nebude to za týden, i budoucnost bude krásná a my hambou nestihnem. Při levnějších energiích ve spolupráci s Jasanem obnoví se prosperita, český národ povstane. Tady dál, levnější a čisté zdroje spoluprací dosáhne. Zkvétat budou naše kraje ve spolupráci s Jasanem. Pole zlátnou, děti rostou, louky voní, čas se mění. Znovu roste naše hrdost, už to není jenom snění. Nejsem jistá, kdo je autorem textu, ale možná někdo tady. Je tady Víťa Kramář, ten není teda ten maršálek, přijde za chvíli. Já jsem to zmínil. A Pepík jo, k tomu dodal. Takže máme tady autor textu. Potkáme se v Poděbradech na těch našich seminářích, přednáškách toho Poděbradského spolku civilizační choroby a převážná většina těch našich přednášek se týká zdraví. Zdraví, zdraví a zdraví. Ale to zdraví není jenom to zdraví pomyslné, jak si každý představí potom zdraví, ale je tam i zdraví duševní a od toho tady máme výborné lektory, tam vidím i Ivetku, která tam skromně sedí vzadu a v podstatě ty naše přednášky opravdu se směřují tímhletím směrem. Ale nikdy jsme se nebavili, anebo jsme nehovořili o tom, co vlastně i tu společnost pálí a i ty seniori, především ty seniori, nejzranitelnější část obyvatelstva. Vždycky se občas tak lehce špitne, zeptá se a ty témata tam probíhají. Energie. Jak je to s tou energií? V televizi nám říkají něco a na druhé straně slyšíme, proč jsem takový ty hoaxy, prostě dezoláti říkají zase něco jiného. Já si myslím, že by mělo být demokratický v tom, že si poslechnout jednu stranu a zároveň si poslechnout i odborníky, kteří v této republice nějakým způsobem se výrazně zasadili o tu problematiku. To, že dneska po 80 letech tady máme na vynikající úrovni energetiku, byli jsme soběstačná země
a v podstatě tyto lidé nedostávají to správné slovo. Takže jsem rád, že dneska jsme v Poděbradech a já bych na úvod, protože jsme začali tou energetikou, požádal Vladimíra, protože to je člověk, který, myslím, té energetice nadvýsost rozumí, kdyby jenom krátce o sobě řekl takovou to svoje historii, kurikulum, víte, takové divné slovo, ale prostě historii svou a potom, co si myslí, že v současné době ta energetika Česká republika, co je to nejožehavější. Jo, tak tohle je nečekané, že mám o sobě mluvit. Já to zkrátím. Já jsem vlastně v energetice začal jako referent, prošel jsem až na obchodního finančního ředitele firmy, která měla zisk jako ČEZ. Jmenovalo se to tehdy Český plynárenský podnik, státní firma. Přesto měla takovýhle zisk a nejnižší cenu plynu v Evropě. Proto po roce 90, když jsme uzavřeli ty dlouhodobé kontrakty, dělali jsme je za stovky miliard, tak jsme vlastně přesto, že nás Evropská unie odsoudila k tomu, že budeme mít jenom montovny a sklady a všechno ostatní musíme předat zahraničních firmám téměř zdarma, banky, energetické firmy, pojišťovny, všechno, velké průmyslové firmy, přesto jsme prosperovali. A prosperovali jsme hodně, až do nedávna, kdy vlastně Evropská unie na základě své legislativy nás dostala do situace, kdy se nám ty ceny energií začaly zvyšovat a teď máme nejvyšší ceny elektřiny na kupní sílu obyvatelstva, na jednoho obyvatele kupní síla, nejvyšší v Evropě. Přitom máme nejnižší výrobní ceny v Evropě elektřiny. Jak je tohle možné? Takže to je ta otázka s tím, já nechci těma odbornými věcema dlouho zdržovat, jenom když jsme se bavili o těch cenách energie, my se snažíme bojovat s tímto už i teď a to tak, že já jako celkem VIP v tom oboru, tak mám dosah na velmi dobré ceny, nejnižší v republice, tak vám to teďka nabízím. Jestli máte někdo přehled o cenách, víte, jak vláda zločinecky zastropovala ty ceny 5000 korun za megawatt hodinu tehdy a obelhala nás, bylo to vyšší než chtěla Evropská unie, pak to klesalo na 4000, 3000, dneska ti nejlepší dávají 2400 a já vám to seženu za 1900. Ta úspora je potom dvojí, protože když si vemete v úvahu, že i to DPH vlastně si vypočítáte z nižší cifry, tak je úspora dvojí. Jo, takže toto můžete mít i velmi nízké ceny plynu. Všichni mají mezi 10 a 15, my to máme 8-9 korun zase, jo. Takže to můžete využít, stačí poslat mě fakturu nebo na Frantu Třeštíka, jak kdo máte dosah. Když jste z Poděbrad, on mi ji přepošle, dál se nestaráte, máte ode mě 100% garanci, že dodavatel neskrachuje, bude se k vám chovat slušně, to znamená, že zavoláte, někdo to bude řešit, na rozdíl od těch jiných velkých firm, nemají tam někde v těch smlouvách nějaký odstavce, že vám můžou kdykoliv zvýšit cenu, ale máme tady to riziko teďka, že jak je tady ta legislativa Evropské unie, která vlastně nám zvyšuje ty ceny, tak se tam můžou objevit další položky, a to je to na vyrovnávání soustavy takzvané, jo, že jak to kolísá ta výroba díky solárům, někdo to musí vyrovnávat, tak to přehodili na obchodníky a obchodníci vám to teďka dají do cena jako novou položku. A to je ten zločin Evropské unie a naší vlády. Jako jeden teda z mnoha. Já jenom to vemu velmi stručně, do jaké situace nás dostali. Jsme tady většinou post dorosteneckého věku, takže se budeme zabývat hlavně touto kategorií, co na ně může dopadnout. Víte, že zrušili valorizaci důchodů a teď je v ohrožení i to, že ta absolutní výše důchodu bude zachována, protože díky Evropské unii a této vládě vláda nebude mít peníze ani na výplatu důchodu, ani na bezplatnou zdravotní péči. Stanjura, který naseká dluh 300 miliard korun za rok, to bude řešit zvýšením daně z nemovitosti až 10krát. Větší města, jako třeba Poděbrady, budou mít tu sazbu vyšší. Tohle to všechno na nás může dopadnout
A když si vemu, jaká je ta koncepce, jenom abyste věděli velmi stručně, tak je to vlastně tak, že postavíme novou elektrárnu Dukovany za 400 miliard, přičem v řadách Jasanu je člověk, který by ji postavil za 200 miliard. Nechtějí. Máme tady lidi Ivana Noveskýho, mě, kteří známe, co je to zákon o cenách, že můžeme na základě něho už teď v průběhu roku okamžitě snížit ceny elektřiny na polovinu, třetinu. Vláda nechce. Zamítla ten návrh, jo. Takže to jsou takové ty, bych řekl, zásadní věci, ty drobné, to, co jsem říkal, že na tom trhu, kde máte spoustu podivných obchodníků anebo s drahýma cenama vysokýma, tak aspoň jsme dokázali sehnat takovou tu nejnižší. Samozřejmě takovéto ceny jako těch 400 miliard na Dukovany se vám promítnou potom do cen elektřiny. Další věc je, že to vyrovnávání soustavy díky těm obnovitelným zdrojům stojí strašlivé peníze. Tak strašlivé, a teďka uslyšíte dobře, když bych se tady podíval, tak pan Křetínský dostává dotaci 20 miliard od státu na to, aby zajistil to vyrovnávání soustavy. V celé Evropě přes 200 miliard dotaci. Pan Tykač to samé, to všechno platíte a budete platit ještě víc. No a my jako odborníci jsme tady zaprvé pro, abychom tuto situaci zanalyzovali a potom i hledali řešení. Máme tady další problém. Místo toho, aby ponechali nám plynové kotle, kde máte ze zákona takzvaný kondenzační, povinně, když si vybavíte, který má účinnost přes 90%, emise skoro 0, tak vy je nebudete smět používat. Oni zavedou paroplynové elektrárny, které budou vyrábět elektřinu, protože všechno půjde na elektřinu, který bude nedostatek. Ty paroplyny mají účinnost 40%, tady 90, tady 40, to ten rozdíl jde do vzduchu. To je ekologický, to je naše základna, to je Green Deal. Tady to vidíte, jenom když v praxi si to rozbetlujete, tak co tohle je? Já jsem to včera říkal v České televizi, kde Jasan dali dohromady se 4 stranama. Já jako řeknu teda, my jak jsme tady, máme zkušenosti. Tady člověk vidí, jakou to má cenu. Já když jsem tam s nima byl, to byli lidi mezi 20-30 rokama. Oni byli duševně na úrovni 10letého dítěte. A to jsem ještě pár roků přidal. Ty jsou ale absolutně mimo. Ty jejich poznámky uslyšíte to, kdo se budete chtít dívat. V sobotu ve 14 hodin to budou vysílat na hodinu. Já jsem se tam steknul teda trochu, jo. Když mě nějaký takový hoch začal vykládat, kudy teče plyn, to už jsem nevydržel. Úplně obráceně, než prostě hrůza. No a chudák, teda moderátorka, ji musela dát všem slovo. A já jsem potom říkal, víte co, vy tady všichni rozdělujete peníze, vy mladí. Támhle ta chce na sociální, ten chce pro mladý, támhle ten chce to. A vy jste zapomněli, že se na to musí vydělat. Nebude ani na důchodce z toho, co na nás, jsem říkal, se na nás chystá. A my jsme tady jako Jasan, my jsme jediný, kdo na to vydělá. Máme program 500, že ušetříme 500 miliard za rok. Já jsem říkal, já to podepíšu. Jak se k tomu dostane, já to podepíšu, že to dokážem, tak jako jsem to dokázal v 90. letech. Haha, to je legrace, to je nesmysl, to je pitomost. Ty 4 se tam vystřídali všichni jednotně. Já říkám, a teď poslouchejte. Když to mají Poláci a Maďaři, proč to nejde u nás? Co máte v těch hlavách? Proč? Řekněte mi okamžitě, proč to nejde. Mluvíte o něčem jiným. Já říkám, aha, tak vám už rozumím. No a nakonec jsem se jako do toho opřel dostu, že jsem bojoval proti všem těm mladým dětem, duševně, opravdu 6 let, víc to není. Jako úrovně. Tohle udělali z té generace. Ty kdyby měli ty vaše zkušenosti a naše, nikdy nemůžou takový pitomosti vykládat, co tam vyprávěli. To, když uslyšíte, to si pobrečíte. Samozřejmě tam byly narážky i na ty důchodce a takovýhle nepřímo. Já jsem říkal, ale naší prioritou není. My chceme v rámci toho programu 500 a to dosáhneme tím, že právě snížíme ty ceny elektřiny, plynu na 1/3 nebo polovinu a umíme to. Kromě toho se budeme chovat jako v Německu, zdaníme obchodní řetězce
protože oni tam regulují ty ceny, že říkám, koupí od farmáře kilo jablek za 10 korun, k tomu si dají 50%, prodávají za 15, u nás to prodávají za 60, v rámci slevy za 50. Jak to, že tohle u nás není zavedený? No tak bychom to zavedli. Poláci zdanějí dividendy, které jdou do zahraničí až 90%. Tak bychom to zavedli. Maďaři dali ty energie, proč bychom to všechno neudělali? Jo? Je to velmi jednoduchý, těch 500 miliard. Moderátorka se ptala, a kolik byste dosáhl už v roce 26? Říkám, no garantoval bych snížení toho vašeho schodku 300 miliard, aspoň o 100 miliard, protože ten zákon můžeme zavést, on platí. Ten můžeme realizovat okamžitě. Konec s burzou. Odchod. Tam není žádná povinnost tam chodit. Takže my máme, bych řekl, takovéto znalosti a další věc, zase vám to musím říct, co slyšíte, úložiště baterový na tu elektřinu. Víte, jak je elektřina drahá, nedá se ukládat. Plyn se dá skladovat ze zásobnící. Třeba půl roku tam je. Jo, tahle ne. Takže na to jsou bateriové úložiště. To bude stát stovky miliard. Po 5-6 letech to musíte vyměnit a zase budete platit dotace. Máte variantu přečerpávacích vodních elektráren, kde to bude fungovat 60 let, stát na to nedá ani korunu a zakázal to. Všechno, co funguje, musí být zničeno. Musí být zavřeny uhelné elektrárny do 3-5 let. Ale jenom u nás, Poláci je mají do roku 50. Poláci řekli, tady mám papír na to, na nás se Green Deal nestavuje. Protože jednak odporuje ústavě a jednak prokažte nám nějakýma studiema, že emise CO2 jsou škodlivý. Neprokážou. Ty studie jsou jenom, že Timmermans, který zaplatil takovýhle studie falešný, tak je dneska žalovaný za to, že daroval více než 100 miliard korun na tyto věci, aby oni to nalhali a podplatil europoslance včetně našich, aby proto hlasovali. Této jsme situaci. Takže teďka, když to tady vidíte, tak já tvrdím, jako když já to slyším, vy jako Jasán nemáte šanci, vy byste měli jít pro Stačilo a pro. Zaprvé tam nemají žádný odborníky. Jestli jo, tak mi je řekněte, jaký, já o nich nevím, už jsem to říkal. Za druhý nemají žádný program, o kterým se bavíme. My zlevníme energie. No a je to tím, že si vezmeme ministerstvo školství a ministerstvo místního rozvoje. Říkám, no tak to skvěle zlevníte energie. Z tohoto postu určitě. Jo? Tak to vidíte, jak lžou všichni. Nemají. Takže my nikoho podporovat nebudeme, protože my jsme začali jako odborníci a když nás všichni politici odmítli, ať už to byl Babiš nebo Fiala, nebo i SPD a Stačilo, tak jsme museli založit stranu. My jsme strana z donucení. My jsme prostě odborníci. My jsme noví, my jsme nezávislí, my jsme svoje náklady všechny platíme ze svýho. Žádný kmotr za náma. To bych chtěl vidět, která z těch stran nemá za sebou kmotra. To teda opravdu, když vidím ty plakáty. Tady říká nám kolega, proč nemáme ty plakáty? A my je nemáme, protože nemáme kmotra. Oni se taky nabízeli. My si říkali, my s váma nechceme nic mít. My si radši to zaplatíme a půjdeme přes sítě a budeme přesvědčovat lidi. Takže každý z vás by měl jít na základě toho, pokud tomuto věří, a přesvědčovat další desítky, stovky. Když si vemu jenom, já jsem říkal, když bych 10 000 lidí, což už máme, každý sehnal 100 lidí, tak už je to 1 000 000. Rozumíte, jo? A kolik je to? To je nic, 10 000 lidí. Když někde jsme a jsme už, tak šíři říkají, já vás znám, pane Štěpán, anebo já vás znám, pane Pilmajer, já vás znám, pane Noveský. Bohužel, on je v nemocnici, nemohl přijít Ivan, ale jako rád by přišel, jinak tak někdy příště. No, takže když vemu i ty odborníky, který máme, ten Jardanovák, ten by zařídil ty elektrárny třeba za Polovic. Tady máme nové 2 pány, kteří s náma už dále budou zase vystupovat s Jasanem i v jiných městech. Takže jsem rád, že z Poděbradska zase jste dodali i takové lidi. Zase si tu odbornost rozšíříme třeba o nové obory. Jo? Takže já si myslím, že my jako Jasán vlastně sázíme na to, a co nám říkají lidi, my jsme nebyli 1-2 období u voleb, teď jsme slyšeli o Jasanu a jdeme volit. To je 3 miliony lidí.
Kolik z nich nás bude volit? Když jsem byl v té české televizi, oni říkali, no ale vy nejste, jak jsou takový ty průzkumy, ty popularity, vy tam nejste. No a my jsme se zeptali zrovna té inteligence umělé, která není nic slavného, ale řekla zajímavou věc. Víte, jak se dělají průzkumy? Oni se dělají tak, že si vyberou 7-8 stran. Já sám tam nedají, protože to je nepřítel číslo 1. Jejich, mají vybudovaný penězovody. Uvědomte si, oni mají vybudovaný penězovody z těch emisních povolenek. Oni se toho nevzdají. A my jim na to šaháme. Jo? Takže jako oni potom říkali, ta umělá inteligence 5% máte jistých, v případě dobrého volebního programu v září můžete mít desítky procent. Když vemu 3 miliony lidí, kteří tadyhle jsou a nešli k volbám, kdyby se k ním tohle dostalo, tak tadyhle je nejlepší z nás, který obchází lidi, Pepa Smítka. Ten, když někoho potká, tak je 5 minut a už volí Jasan. Jak on to dělá? Já umím mluvit, ale já to neumím jako on. On to převede do nějaký lidový měny, koukne na ně a všichni říkají, budeme volit Jasan. No. Takže rozdal těch letáků už 10 000, jo? Takže nám jde teďka o to a nám je jedno, když se tam nedostaneme osobně. My prostě tam nejdeme kvůli korytům, tomu věřte. Jo, kdybychom šli kvůli korytům, tak si objednáme kmotra a s našima znalostma to byste viděli. Jak bychom byli víc než Káča Konečná všude. Jo? A jak by to zabralo? Všude by nás hlas. Proč nás blokujou? Proč nejsme na tom? Protože oni, když tam mají těch 7 stran a my tam nejsme, to můžete mít 50% a nebudete tam. Protože oni vyberou 7, který sledujou. To jsou všichni provládní, anebo skrytě provládní, skrytá opozice, řízená opozice. Jo? A ty ostatní, jako jsme my, tam jsou nějaký, budou ještě drobný, ty tam nesmějí být. I kdybychom měli 50%, tak tam nebudeme. Říkám těm lidem, tak si to uvědomte tohle. Proč my nejsme? Teďka jsme se nacpali do té české televize, zítra jdu 22:45, jdu tam 7 mluvit a to, co tam budu mluvit, to si za rámeček nedaj. To vám říkám rovnou. Mám tam 7 minut jenom pro Jasan, to bude rachot. Teda co jim tam řeknu, jo, slušně, ale svoje. Kam to dovedli, kam to kráčí, protože my jsme před zničením. My jsme 5 minut před smrtí, Česká republika. Když si vemete, co na nás chystá ta legislativa od roku 27, jako to, co budete platit, ty emisní povolenky z těch domů třeba, jo, to je šílený a přitom je to podvod století. To je to, že ten Timmermans, který dneska je za to žalovaný, přesto to všichni opakujou, protože ty penězovody za ty stovky miliard jsou vybudované. Další jsou, že budeme 5% dávat na vojenský rozpočet. Ale to nepůjde do naší armády. Těch našich pár tanků, co máme. To všechno šlo na Ukrajinu a zmizelo to. Jo, takže tohle to je ta naše situace a my teda ještě potom sázíme na to, že už se nám bývalí voliči ODS a vůbec týhletý koalice spolu omlouvají. My jsme je zvolili, my se vám omlouváme, už to nikdy neuděláme. Ať mě někdo řekne, kdo může volit dneska spolu. To musí být, nechci být prostej, totální pitomec. A sebevrah. Protože to, když nechají toho Fialu dodělat, tohle. Vždyť 1/3 průmyslu je zničená, jestli se nedostaneme k tomu, k volbám a oni budou pokračovat, tak zmizí ten průmysl úplně. Protože při těchto cenách, co jsou, 3krát vyšších než jinde, ten průmysl skolabuje. Přitom tady máme jako firmy, které chodí za náma a říkají, já mám sklárnu, já mám tohleto, když mi seženete levné energie, zítra začínám. To je všechno možný. Ono s tou soběstačností, kdybych ještě řekl na závěr ty zemědělství, že se říká, že my vlastně jsme soběstačnosti ze 40 víc, není to pravda, jenom 20. Protože my třeba vyrobíme mlíko na svoji spotřebu. Oni nás donutili zavřít mlíkárny a všechno okolo, takže se 80% vyveze do Německa, Rakouska a všude a pak se nám to vrátí zpátky jako máslo síriata. Proč bychom si to nemohli dělat sami? Stačí levné energie. Jenomže teďka oni jdou na to tak, že je to Rusko, tak proti Jasanu jsou 2 skupiny. První provládní, jsou to Putinovci, oni proti Jasanu nemají nic, protože my jsme úplně noví, čistý, nikdo za sebou nemáme korupční. Tady vám můžu ukázat 100, já vám to schválně vytáhnu a ukážu, 100 afér politických stran.
A to stojí za to. Hele, to je, jako ten seznam, to si neodpustím teda, to je něco, jestli ho najdu a tady mám. Tak, Víďo, prosím tě, vyndej to a takhle to ukaž, co tohle je. Jenom když to dostane. Je to 12 stran korupčních afér politických stran. Jedna horší než druhá, miliardy, desítky, stovky miliard, tom lítají mrtví na všechny strany. Jo? A co mají proti Hasanu? Kdo je tam? ODS, ANO, občas SPD, ale STAN, Piráti, celá tahle berbeš. Jeden jak druhý jsou tam všichni. Tam je popis, kdo to způsobil, jaký je obsah. Tady to všechno je. Tady to máme. Já to zítra ukážu v televizi. To se budou divit. Jako tady. A řeknu, a co máte na Hasan? 2 věci. Vy jste Putinovci? Říkám, ne, my jsme ani nejsme nacionalisti. My jsme pro národní. My se budeme chovat to, co je jako Trump. Co je nejlepší pro ČR, tak se budeme chovat, takhle budeme řídit ekonomiku. Klidně přivezu plyn z východu. Když bude dražší ze západu, vezmeme ho ze západu. Ale takhle se budeme chovat, jako se chováte vy, že nám sem prodáváte ten plyn přes prostředkovatele a pak je 3krát dražší. Děkujeme, nepotřebujeme. Jo? Takže takovéhle věci prostě se musí řešit a já si myslím, že už jsem toho namluvil dost, takže předám slovo dalším, ale jenom abyste viděli, že jaká je situace na bojišti a pokud se o to nepostaráme sami, všichni, jak jsme tady v tom sále, pokud se nezvednete a nezačne přesvědčovat další, a my vidíme, jak to raketově roste, že lidi pořád píšou, posílají a tak, jo, protože právě tím, jak nemáme ty desítky milionů, 50, 100 na všechny ty zbytečné akce, hloupé tváře, plné úsměru, ty situaci, kdy lidi nemají pomalu už na energii a oni se chektá jak debilové. Všichni, jo, jeden jak druhej teda, jo, já bych je tam z toho, no, škoda řečí, tak já to nechám. Tak, jestli můžu. Já moc děkuji Vladimírovi, ale neodpustím si jednu věc. Není tady Ivan Noveský, to je opravdu expert na energetiku, ale říkám, neodpustím si, že by... Ne, energetika, elektřina a energetika. Energetika souvisí samozřejmě s elektřinou, ale máme vynikající člověky, ano, člověky, ne odborníky, tak povedlo se mi to rozhodit, 2 odborníky na tuto problematiku a já si opravdu neodpustím využít toho, že tady Vladimír je a už delší dobu sleduju vlastně tu problematiku v té energetice. A vždycky bylo, ten Štěpán s Noveským jenom straší národ. Opravdu, tak to pozoruju půl roku. Ale věřte, to je doba, kdy jsem se tomu začal víc věnovat, ale chci říct tolik. Sleduju teď už ty debaty, které v té televizi ostře probíhají. Pan Štěpán ani pan Noveský se tam nedostanou, nebo když se tam dostanou, tak jsou silně umlčovány. A všiml jsem si toho, že v podstatě ta zrůdnost, která Evropská unie a vláda v čele s panem Fialou pro Českou republiku podepsali, ta se jmenuje NTS 2. A tato zrůdnost začíná být hodně diskutovaná teď v televizi, v těch debatách a všechny politické subjekty, kteří se snaží ucházet o hlasy voličů, začínají na tuto problematiku upozorňovat. Ale oni na to upozorňují takovým tím způsobem, trošku lehce, trošku ono to bude, nebude. Takže vlastně bylo podepsáno v Evropské unii ten Green Deal, ta NTS 2, nějaká základní sazba, ta lipská burza, o tom by asi Vladimír tady taky mohl dlouze hovořit, nehovořil o tom, ale ta zrůdnost spočívá v tom, že to je 45 euro zastropovaných a garantovaných vládou České republiky. Ale skutečnost je úplně nějaká jiná. A dál to nebudu rozvádět. Chtěl bych jenom poprosit Vladimíra, jestli by k ty NTS 2 se tady mohl vyjádřit, jak to skutečně je, a to, co uslyšíte v televizi od těch rádoby odborníků, co nás vlastně čeká v roce 2027. Děkuji. Já jenom velmi stručně, abych teda to je vlastně schválený Evropskou unii, je to závislý, národní státy nemají úniku, musí to respektovat. Jak jsem říkal, Polsko řeklo, nás se to netýká, protože nemáte studie, které by prokázaly, že CO2 je škodlivý a je to proti naší ústavě. Pan Fiala řekl, ano, my to musíme plnit na 100%, jiná cesta není.
Tady vidíte to. V praxi to je, že těch 45, jak si řekl, oni začnou třeba na 30, řeknou strop 45, ale po volbách, jak už se píše, to bude 100, 200, 250. Cožu? Co? Takže co říct? Moment, necháme to teď. Dotazy budou potom. Jo, tak to dáme pak. No dobrý, takže prostě oni, říkám, co píšou v novinách, jo, tam už teda píšou, tady mám ten článek, že to bude zvýšený, že se o tom diskutuje, protože ta cena je předmětem spekulace. Oni vydají ty emisní povolenky někde, oni je prodají, když je stáhnou, cena stoupne, neboli spekuluje se s tím. Přeci kdyby oni chtěli toto dodržet, tak jak byl původní plán, tak řeknou, cena je 30 € za tunu a bude to až v roce 30 a půjdeme postupnými kroky. Ne, oni řekli, pustíme tam všechny a bude to předmětem spekulace. Takže nikdo neví, jaká ta cena bude. Nemůže stát držet to na 45, když to spekulanti vytáhnou na 200. V praxi v korunách. To znamená, že na začátku to budou 100 koruny 1000 a za 2-3 roky to bude 50 až 100 000, co budete platit. Jo? Proto říkám to, co chystají, proč je potřeba se jich zbavit. Možná, že teď by mohl říct Martin teda k tomu něco. Já jsem Martin Havel, já jsem taky z Jasanu. Já jsem to počítal a ono dneska už se ty povolenky v zásadě se mají spustit od roku 2027 a dneska už se obchoduje, na trzích se obchodují a cena na konci roku, na forwardech na konci roku 2028 už je skoro 90 € za povolenku. To znamená, já jsem propočítával, co to znamená, a ty povolenky se vztahují na to, že se vlastně to budete platit v palivech pro dopravu a pro vytápění. A třeba při 100 € na povolenku bude cena benzínu plus 9 korun na litr. To je zajímavost. No, takže jako Martin je asi nejlepší, kdo toto umí počítat a umí. Takový lidi my máme Jasanu, zaplať pán Bůh za to, že teda všechno dokážou spočítat. Jsem rád, že to tady řekl a je dobrý, že na to Franta upozorně. Já tady o té energetice, o těch hrůzách nechci mluvit dalších ani. To nemá smysl, my proti tomu bojujeme. Já to budu říkat, teď budu 3krát v rozhlase, té české televize, v dalších 3 televizích. Všude tohle, co tady říkám, budu jako říkat, opakovat, varovat. A týká se to těch starších taky, protože nevěřte tomu, že ten Babiš jako zase za tu koblihu získá ty hlasy důchodců a oni to spolknou a pak uvidíte, co s váma udělá, co vytáhne z druhé kapsy. Jo? To je velmi nebezpečný, Babiš je Fiala, je to samý. To už si jedno musíme uvědomit. Když se podíváme, co Babiš zabránil dostavbě Temelína v roce 14. On schválil Green Deal, i když on schválil Green Deal, ne Fiala. Jak teda Vítě mě tady trochu opravuje, ale včera jeden ho říkal, za dobu vlády Babiše se zvýšil dluh státu za ty 4 roky o 800 miliard a Petr Fiala k tomu přidal 1 200 000 000. To všechno budete platit. Úrok z těch dluhů dělá 90 miliard korun. Takže my to vůbec nesplatíte. A na co šáhnou? Na důchody, na baráky. To, co můžou ještě ukrást. Protože průmysl už je zničený, tam už nemají co. Na tohle šáhnou. To je jasný. Ten Stanjura to tak chystá. Schodek minus 300 a musíme to řešit. Když přeci je schodek, tak to musíme řešit. Proto právě říkám, jak jsou důležité tyto volby. Já jsem v tom pesimističtější. Vítě říká, no, když třeba to neprojde teď nám, tak třeba za 4 roky říkám, ne, to už tady nebudem, podle mého názoru. To už tady nebudem. To už bude úplně jiný, to už bude jiný svět. Ale to nechme, protože já doufám, že to dopadne, protože pokud by to tak dopadlo špatně a ať už Fiala nebo Babiš by pokračovali v té linii a oni to EU poslouchat budou, tak ty lidi půjdou do ulic. To už se jim to, ale jedná se jenom o to, jestli půjdeme do ulic jako Maďaři, kteří se odstli ve stejné situaci a šli do ulic, až tam byla 40% nezaměstnanost. My teď máme 5 nebo kolik, Víťo, že jo. A ještě pořád lidi jezdí na dovolenou, mají to v garáži a vůbec si neuvědomujou, že hlavou proti zdi narazí do roka do 2. To bude pecka, to bude probuzení. Jo?
A oni tomu věří, že všechno je v pořádku, všechno je a v té české televizi slyší a podobně. Ale já jsem nechtěl být pesimistický, protože proti tomu bojujem a budeme to všude vykládat, tak jako jsem s těma 4 mladejma. Zítra je vyzvu, že se chci pobavit s Fialou, s Babišem a s Havlíčkem. Jo, že ať mě pustí do debaty s nima, že ty zbabělci se přede mnou schovávají už 2 roky. Já nemůžu sehnat soupeře. Všichni ty zbabělci se bojí jak králíci. Když teda někdo řekne, redaktor mi volá, pane Štěpán, já jsem vám sehnal zmocněnce pro bezpečnost státu. On vždycky přijde. A říkám, no, on nepřijde, zítra mi zavolejte. Říkám, já myslím, že nepřijde. On říkal, no určitě přijde. Jak jste to věděl, že nepřijde? A říkám, no protože je znám, protože se bojí. Bojí se pravdy. Oni lžou a dělají podvody, proto se bojí. To si musíme uvědomit, jo. Takže já je budu provokovat dál. Pojďte hezky ke mně a rozdáme si to. Oni se bojí jak králíci všichni. Já to tam zítra v té televizi řeknu. Oni se strašně bojí pravdy a mě. Už bych rád chtěl toho Fialu, Babiše a Havlíčka, hlavně toho podvodníka. Tomu jsem napsal v roce 2022, pozor, ceny na burze budou dramaticky nahoru. My nemůžeme být závislí jenom na cenách na burze. Dostal jsem od něj dopis, jak jsem hloupej, a připravil nás o 100 miliard korun ročně, protože samozřejmě se stalo, co jsem říkal. Tak to je hlavní hvězda Babiše. Pak se tam covidový zločinec, ministr zdravotnictví chystá zpátky, hloupá Schillerová, tohle je Babiš. No to je sestava. O Fialovi ani nemluvím. Jako jo. Takže škoda řečí, ale jako myslím, že já si osobně myslím pořád, že to zvládneme dříve nebo později, že to zvládneme. Odborně na to máme. Náš jediný problém je dostat se k těm lidem, protože nás blokujou všude. Jo, samozřejmě cenzura a všechno, že jo, to všechno, ale my se musíme dostat v tu chvíli, jak se tam dostaneme. A jak se tam dostane třeba Pepík, nebo i přes ty sítě sociální a všude. V tu chvíli jsou naši ty lidi. Takže je to i na vás, to jsem chtěl říct. Tak jo, já děkuji moc Vladimírovi za krásné slova a teď bych se obrátil tady na kolegu Víťu Pilmajera. Řeknou, ale takhle, já chci říct, že Vítě Pilmajer je chodící studnice, studoval hodně dlouho, ale studnice vědomostí a ať zavadím o kterýkoliv obor, tak jenom tiše můžu závidět opravdu to, co on dokáže. Bylo by zajímavé, kdyby zkomentoval pán, já s tím souhlasím na závěr. No, to já ne, tak jestli... Jo, dobře, takže to domluvu změníme. Vítě určitě o slovo nepřijde, tak já bych se dovolil... Děkuji. Ne, sám se dobrovolně vzdal časového prostoru, ale určitě tomu, Víťo, neunikneš, protože tady mám připraveno několik témat a některý z nich určitě takhle. Jak se říká, losovat z klobouku, ne, nechám to na tobě, který si myslí, že by bylo asi v tuhle chvíli a po těch proslechy plánu tady nejvhodnější, takže já si dovolím představit Standu Palšu. Poděbraďáci ho znáte z našich přednášek tady. Je to člověk, který vlastně je to rektor, nebo přednáší na Karlově, ne rektor, ne, ale přednáší na Karlově univerzitě, v přednáškách lékařství. A já vidíte, že se do toho zamotávám, takže spíš ho nechám, aby se sám ještě představil kousek ze svého a pak řekl k té problematice, co tady probíráme, něco více. Děkuji. Tak děkuji Frantovi za takové představení, ale musím to trocha uvést na míru správnou. Jo. Se známe už dlouho a já tady mám takové bloky přednášek spolku, který vlastně se věnuje civilizačním nemocem a jinak tím, že se věnuju dlouhé léta, můžu říct od studií, se věnuju molekulární biologii zaměřenou na onkologii. Jsou jako diagnostik v oboru onkologie, věnuju se leukemickým pacientům a zároveň taktéž ještě se věnuju problematice systému zdravotnictví a také se ještě věnuju bioetice. Jo? Spolupracuju také s různými spolkami, které se věnují pacientům s postižením. Jo? Někdy se říkalo handicapovaní pacienti, teďka pacienti s postižením. Takže tohle je takové moje jako představení, jo? Na začátek, abyste věděli, někteří mě právě jako znají, protože tady máme přednášky na téma pro kardiaky, pro onkologii, jo? A potom po různé ještě
nemoce, které můžou v rámci civilizačních nemocí nastat. Co se týká jako toho zdravotnictví, tak já právě jsem se podujal, že Jasanu pomůžu v rámci přípravy programu pro zdravotnictví jako odborník s tím, že je pravda, že se věnuju už dlouhé době jako různým systémům zdravotnictví. U nás v České republice funguje takzvaný Berlingov systém zdravotnictví, které vlastně presazuje jako ministerstvo. Je to celkem můžu říct jako spravedlivý systém zdravotnictví. Jenže teďka náš minister, můžeme říct Válek, který je, tak vlastně se ujal toho, že začal tenhle systém naburávat. Naburává to tak pomaly a nenápadně, že vlastně lidem normálně přeshazuje, můžu říct, jenom části nebo úlomky toho, co se připravuje. Jo? Možná jste slyšeli, že se řeklo, bude víc zdravotních pojišťoven, které budou vám moct umožnit to, že když budete potřebovat, řeknu, chcete vyšetření magnetickou rezonanci, déle na to čekáte, ale pokud budete mít další připojištění, tak to bude urychlené. Jo? Nebo chce zavádět jednodňovou chirurgii. O tom jste možná jako slyšeli, hodně se to propaguje v televizi, kde vlastně se vystupuje s tím, že jednodňová chirurgie ušetří peníze ve zdravotnictví. Já zase nejsem názoru toho, že jednodňová chirurgie ušetří zdravotnictví jako peníze, jo? Protože jednodňová chirurgie je vhodná na některé typy zákroků, ale ne na zákroky, které ministerstvo chce, aby byly preferované v rámci jednodňové chirurgie. Vemte si, v dnešní době, když pacient jde na nějaký chirurgický zákrok, jednoduchá operace slepého střeva, jo? Nebo na žlučník, požaduje správně, pokud je pacient v celkové anestezii, tak měl by být v té nemocnici po té anestezii zůstat ještě dalších aspoň 48 hodin, to jsou 2 dní. Jo? V dnešní době se to dodržuje. Jo? Jeden den nastoupíte, udělají vám předběžné vyšetření, na druhý den jdete na zákrok a pak podle stavu vás nechají ještě 3 nebo 4 dní v nemocnici, maximálně 5. Jo? Pokud by se tohle přeneslo do jednodňové chirurgie, tak se si vemte, že pacient, který byl v celkové anestezii a ten den hned půjde domů, přitom má na sobě veškeré hadičky, kde vlastně odchází dřen, jo? A teďka vlastně je v bolestech, lebo to jako nelze, jo? Jako ten pacient má ty bolesti, hoci je vlastně analgetikama jako ta bolest potlačená, ale ta bolest tam je a potřebuje být pod dohledem, jo? Protože byl v celkové narkóze. A pokud ten pacient půjde domů a zhorší se mu zdravotní stav, tak nemůže vůbec říct, aby tam měl okamžitou pomoc. To, že si zavolá záchranku, která přijde, a nedaj bože na to, že je to nějaký důchodce, nebo je to někdo sám, který žije, tu pomoc si ani nezavolá, nebo ji zavolá pozdě, tak ten člověk buď může zemřít, nebo nastanou takové okolnosti, že se mu zhorší zdravotní stav a ty náklady na tu léčbu jsou pak takové, že nebude tam ležet v té nemocnici 3-4 dní, ale leží tam další týden nebo 2 týdny. Jako, jo? A neříkám o tom, že má vedlejší ještě zdravotné problémy, které potom zákroku mohly vzniknout. A teď se vrátím nazpět, proč jako ministerstvo tohle jako preferuje. Preferuje to proto, že vlastně říká, budou zdravotní pojišťovny, kde si budete moct jako připlatit, jo, některé věci. Ale říkám si, proč bychom měli mít další zdravotní pojišťovny, když máme jednu základní a máme už určitý systém, který funguje, který můžeme jenom vylepšovat, a to s tím, že když se podíváme kousek od nás do Rakouska, ten systém je o mnoho lepší. Taky funguje jako Berlingov, ale je správný, jo, vůči tým nemocím a vůči tomu ošetřování. Zároveň je navázan na sociální systém, jo, co u nás jako tohle nefunguje. Není to propojené, jo, ten zdravotnický systém se sociálním systémem. A ještě si říct to, že pokud vlastně tvrdí, že budou zdravotní pojišťovny, které si připlatíte, jak jsem říkal, to magnetickou rezonanci nebo CT, tak to jenom udělá to, že chce totiž vybrat zo základního pojištění to, co teďka platíme, jako když máme základné pojištění, platí za nás zaměstnavatel, my si platíme nějaký základní pojištění, když vlastně člověk nepracuje, tak platí, myslím, nějaký teďka je 2800, tak se platí, jo. A v tom máte vlastně
Všechno. Máte v tom vlastně základné vyšetření, máte hospitalizaci, máte veškeré zákroky, máte nárok, řeknu, na civilizační nemoci, na onkologické, kardiologické onemocnění a tak dále. Jenže jim se to moc jako nelíbí, protože v tom balíčku je všechno. A právě ten systém má udělat to, že bude základní pojištění, které zůstane na úrovni 2800, ano, ale bude zahrňovat jenom základní vyšetření. To znamená základné vyšetření praktického lékaře, možná tu jednodňovou chirurgii, jo, operace slepáku, operace žlučníka nebo nějaké menší zákroky chirurgické, ale neměl by, jako oni mají takovou představu, charakterizovat to, že když člověk dostane například onkologické onemocnění nebo bude potřebovat léčbu po neurologické nějaké cévní příhodě, jo, a tak dále. Tak tohle by v tom nemělo být a to byste si měli jako znova připojistit. Jo. A takhle tyhle systémy fungují, řeknu, v Americe. V Americe to funguje tím, že tam je tržní zdravotnictví a na všechno musíte mít zvlášť připojištění. A oni tohle právě jako chcou, protože odbůrají jako jo, to, že teď máme všechno v jednom balíčku, ale pak, aby to bylo každý samostatně. Ale když si žijeme v 21. století, přece nemůžeme chtít, aby lidi byli někteří bez pojištění, lebo ne každý si dovolí vlastně to pojištění mít na taký úrovni, aby měl, řekneme, 3-4 pojistky kvůli různým nemocím. Jo, to přece nejde. Jako jo. Proto si platíme základní, které už tady funguje několik let a proč to teďka mení? Jenže oni na to důvod mají, protože řeknou, chybí nám peníze a tím, že se to rozdělí do více pojišťoven, získáme víc peněz do zdravotnictví. Ale už se nehledí na zdraví těch lidí. Jo, takže právě to si myslím, že se obávám, kdyby tohle mělo jako nastat, jo? Ten tržní systém. Pak další věc, co se týká v rámci zdravotnictví, jako víme, že vlastně v dnešní době lékaři je nedostatek lékařů. Jo, to jako je známo. S tím, že fakulty se snaží, vlastně produkují lékařů, ale na těch fakultách je hodně zahraničních studentů. Je pravda, protože ty studenti přinášejí peníze pro fakulty. Jo. Naši studenti jsou taky, ano, ale pak oni, když ukončí studium, tak hodně vycestovají venku. Nezůstávají u nás, jako v České republice. Co je špatně? Jo, to je právě tím, se pak potkáváme, že je nedostatek praktických lékařů, jo, ty chybí všude. Když se podívám, řeknu, od hranic až Slovenská nebo až nahoru, jo, tak fakt všude ty lékaři chybí. Jo. Já se setkávám hodně se starými lékařmi, když máme nějaké konzilia, oni tam chodí na to a právě říkají, my jsme prakticky lékaři v obci, kde už mám 70 nebo 80 let, má ten lékař, sám potřebuje zdravotnickou pomoc, ale ještě je mu líto ukončit tu praxi, protože nemá náhradu. A vy, když ji skončí, takže ty lidi, co jsou tam, nebudou kam jít, jako jo, nebo musí cestovat nějakých 40-50 kilometrů. A neříkám o tom, že prakticky lékaři mají v dnešní době na jednoho praktického lékaře připadá někdy až 4 000 pacientů. To je šílený počet. Ono jako finančně je to dobrá částka, jo, jako příjem. Ale vlastně na to, aby ten lékař stihl se věnovat tím pacientům, to není možné. Vemte si, že při normálním běžným vyšetření, když jdete k lékaři, měl by se vám věnovat až 25 minut. Jo, těch 10 minut by měl, aby se s váma seznámil, poznal vašu anamnézu, po případě, když chodíte víckrát, vlastně vyhodnotil postup léčby, jaké léky berete a podle toho vám nastavil novou léčbu. V dnešní době to není možné, je to fakt 10 minut. A také je ještě problém v tom, že ty lékaři pak prakticky musí dělat hodně administrativy. Jo? Musí vyplňovat různé tabulky pro zdravotní pojišťovny, pro ministerstvo a tak dále. Takže tím, že oni tohle dělají, tak si to započítávají do těch dalších 10-15 minut, co by se měli věnovat tomu pacientovi. Já jsem právě byl za mnou takový rozhovor, to bylo v Praze, kde byli vlastně zástupci ze Senátu a tam jsem právě jako řekl, že podle mě na prvním místě v 21. století má být jako pacient. A potom má být to ostatní. A vy vlastně politici jsou od toho, aby zehnali ty peníze pro těch pacientů. A ne, aby pacient zháněl ty peníze jako pro ty lékaře. Jo? Protože žijeme v 21. století. Nemůžeme se vracet nazpátek na nějaký začátek 19. a 18. století, jo? Kde se všechno platilo a vlastně to zdravotnictvo bylo někde úplně jinde.
V dnešní době jde zdravotnictví rychle dopředu, jak věda, tak výzkum. A to všechno se dá uplatňovat proto, aby ty lidi mohli žít důstojný život bez zdraví. No, takže a to vlastně by mělo být, protože vlastně jak budeme staří, všichni budeme staří, jo. A teďka vlastně, když dojdeme tu starou, tak nechceme být jenom nemocní, jo, jako, ale chceme si ještě dožít těch pár let jako v klidu a ve zdraví, jo. A právě v tom je ten problém, že vlastně v dnešní době se hodně, řeknu, těch politiků, kteří jsou a hodně těch mladých, jako tady vlastně pan předseda říkal, jo, tak oni nemají dostatečné znalosti a snaží se jako říkat, že staří lidi jsou na obtíž, jo. Ale to je přece nezmysl, jo. Musíme žít vždycky o tom, že vlastně starý člověk prošel určitou etapou životní a každý má nějakou zkušenost. A tu zkušenost přinese do té společnosti. Jestli ji přinese do své rodiny, tak udělá dobře, jo? Protože pozvede i tu rodinu. Jako, jo? Tím, že něco, co už zažil, mohl se o něčem poučit, co bylo špatné a co je dobré, tak tam přinese. A my tomu říkáme u nás, jako, že to je phronesis. Jo? A phronesis člověk může získat jenom pokud je starší, něco zažije, má zkušenosti a ty může předat jako dalším lidem. Jo, takže to by jsem chtěl právě tomhle ukončit, ten svůj rozhovor v rámci zdravotnictví a jenom říct, že vlastně potřebujeme fakt do zdravotnictví lidi, kteří mají zájem něco dělat pro těch ostatních. A nevidí jako na prvním místě jako peníze, ale vidí zdraví těch občanů. No, takže to bylo k tomu zdravotnictví. A teď ještě v rychlosti jenom se zmíním o tom školství tady trocha. Je pravda, že taky se mám o to školství, takže trocha to sleduji a tady vlastně máme, že znovu zavedení učňovského školství má JASA. Jo? Ale na jednu stranu můžeme ho zavést, ale mělo by to být v nějakém principu. Ono možná málo kdo z vás ví, že v dnešní době funguje jako to učňovské školství asi takhle, že když vlastně člověk skončí základní školu, nastoupí na střední, můžeme říct s maturitou, jo, nebo na učňovský nějaký obor a když vlastně ten obor ukončí, tak pak si by se měl dál vzdělávat. Jo. Ten, kdo nemá maturitu, tak by si měl udělat maturitu nebo měl by jít na bakalářské studium a pak na vysokou školu. Jsou za to, aby se to neplatilo. Jo. Potřebujeme vzdělaných lidí, potřebujeme lidi, aby se dostali k tomu školství a mohli se učit, jo, zdarma. Jenže pak je malý problém. Pak my říkáme, že nemáme dostatek, řeknu, číšníků, nemáme dostatek kuchařů, nemáme dostatek zedníků. A teďka vlastně nastává situace, že vlastně ve školství, v tom učňovském, jsou vlastně studenti, kteří skončí 3,5 roku a oni si můžou zvolit další učňovský obor. To znamená, že končí 200 kuchařů, 200 číšníků, ale oni nejdou dělat tuhle práci. Kdyby si zvýšili kvalifikaci, že půjdou si dělat maturu, pak půjdou na bakalářské studium, pak na vysokou, v pořádku. Jenže ne. Oni tím, že jim to znovu štát jako zaplatí, tak si jdou dělat další učňovský obor a takhle fungují až do roku 25. Pokud na nich rodiče berou rodinné přídavky a oni mají výhody status jako studenta. Ale pro společnost nic nepřinesou. Protože kvalifikaci si nezvýší, jo? Obor učňovský, který studují 3 obory, tak pak neumí pořádně ani jeden a pak skončí znovu na pracáku. Jo? Takže v tom je problém v tom školství. A říkám si, pokud někdo chce dělat 3 učňovské školy, pro mě za mě ať si je dělá. Ale tu první bude mít zdarma a tu druhou ať si platí, a i tu třetí. A když ne, tak ať jde pracovat, nebo si zvýší kvalifikaci tou maturitou postupně vyšším vzděláním. Jo, takže to jsem jenom chtěl tak na okraj, že to školství, jak se vykládá, že nejsou peníze, oni peníze jsou do školství, jen je potřeba je správně jako rozdělit. Tak děkuji. Já můžu dotazy řeknu potom, protože to si chceš někoho dotazy, nebo potom. Může to k tématu? Já můžu taky ještě. Já jsem hlučnej, takže... já si můžu. Debatu bychom vzali potom, jo, aby řečníci a pak bude prostor. Nebudem to tříštit. Já nebudu dlouhý. Ne, ani dlouhý, ani krátký. Takže já bych poděkoval Standovi za perfektní přednášku a názor na jak zdravotnictví, tak školství. A ještě bych požádal... Takhle, no nás trošku tlačí čas,
takže věřím tomu, že neusneme. I ty, když nám teď k tomu něco malinko řekneš, protože zase tebe známe jako tvář z těch poděbradských přednášek, velice zajímavý témata, tak jenom v krátkosti, protože jsi vstoupil do toho našeho povídání tady rovnýma nohama. 5 minut. Takže dobrý den. Všichni mě znají jako Františka. Já pracuji v QQ Klinik a nejsme žádné zdravotnické zařízení, spíš máme, možná by se to mělo říct, alternativní přístup obecně ke komplexní problematice života. Máme v tom i, řekl bych, takový filozofický aspekt. Nechci tady dlouze hovořit, protože čas nás tlačí, tak to řeknu velmi jednoduše. Hodnoty, které bychom měli vyznávat, jsou ty základní, tedy život, zdraví, svoboda, nezávislost, spokojenost, seberealizace, mít radost ze všeho toho, co děláme. A podle toho se snažím řídit a podle toho také přistupuji třeba i k sociologii, přistupuji k politologii, přistupuji k energetice, o té se tady hodně hovoří. Přivedl jsem sebou kolegu, který se zaobírá zase třeba špičkovými technologiemi v oblasti blockchainu a podobně a souvisí to hodně s energetikou, ale k tomu obecnému, co tady zaznělo. Ten systém je špatně. Tohle, co tady my všechno řešíme, jsou nesmírně podstatné věci, ta energetika zejména, ale ten systém je špatně. Prostě pokud my nežijeme v demokracii, je nutno si to uvědomit. Zastupitelská demokracie není demokracie. Jakýkoliv přívlastek k demokracii je falešná demokracie, hra na demokracii. Tohle si musíme uvědomit. My musíme být demokracii. Ten systém musíme změnit na demokratický, ne na přívlastkový. Pokud budeme hovořit o jakémkoliv přívlastku, pak je to problém. To je zásadní. A teď něco, co jsem četl možná v roce 76. Četl jsem nějakou francouzskou studii, kde se zkoumalo celosvětově, byla to velká studie, neznám už ty přesná data, ale řeknu to rámcově. Pokud se narodí 100 dětí, tak 3 z nich v průměru jsou terminus technicus debilní, tedy nejsou to voliči, vyžadují ústavní péči. 17% z nich jsou mentálně oslabení do IQ 90. Jenom podotknu, že šimpanz má také 90, je to velmi inteligentní zvíře a občanské průkazy se obecně dávají, ale případně mě opravte, pokud to budu říkat nějak špatně, možná už je to trochu pozměněné. Občanské průkazy se lidem dávají do IQ asi 57, tedy jsou to voliči, ale jsou to voliči, kteří jsou nevyzpytatelní. A pak jsou voliči, o které my tady všichni usilujeme, a těch je 70. A mají IQ mezi 90 až 110. Někdo zmiňoval, nevím, jestli je to pravda, že náš pan prezident má IQ 107. Nevím, jestli je to pravda. To je normální. Mít IQ mezi 90 až 110 je zcela normální. To jsou normální lidé, vysokoškolsky vzdělaní lidé, středoškolsky vzdělaní lidé, jsou to chytří lidé. A je pro ně charakteristické to, že to, co jim nejlépe během 48 hodin 12krát zopakujete, tak to považují za pravdu, kterou budou opakovat do té doby, dokud jim někdo nezopakuje během 48 hodin zase 12krát něco jiného. A takhle fungují volby. Takhle funguje to, když má někdo peníze a může těm lidem ze všech smyslů 12krát za sebou něco zopakovat. Dát mu dobrou kávu, nechat ho něčemu přivonět, několikrát za sebou mu ukázat nějaké krásné obrazy, třeba nějakou chlapům hezkou ženu, ženám zase silného muže, třeba pana prezidenta, on je fešák. Tím nechci narážet na nic, jenom říkám ta fakta. A pak je tady, tihle lidé se tou školní indoktrinací, nebo jak se to říká, prostě nějakým tím školním systémem, mohou přeprogramovat na cokoliv. Proto je infikováno školství všelijakými LGBT, nevím čím. A je to řízeno zvenku, není to tady od nás.
Je to řízeno zvenku a politika v současné době není o levici, pravici, o tom nebo jiném, ale je o globalismu a individualitě. Je o decentralizaci, proto jsem přivedl kolegu, a o centralizaci. A my podléháme vlivům zvenku, jsme centrálně řízeni. Všechny politické strany jsou ve své podstatě až na výjimku, nebo možná několik málo výjimek, řízeny centrálně. A do médií se rozhodně nedostane nikdo, kdo není globálně řízen, protože tahle praxe je velmi zaběhnutá, je zaběhnutá už někde z Judaje, z toho Říma, kdy bylo asi těch pět židovských nebo judaistických kmenů a Římané se dohodli s jedním vůdcem, druhým vůdcem, třetím vůdcem, čtvrtým vůdcem i pátým vůdcem. Všechny podplatili a všem řekli, že pokud budou spolupracovat s Římem a nepůjdou proti Římu, a teď dnes si dosaďte, kdo to ten Řím je, tak to bude v pořádku. A pak je nechali, aby si vybrali demokraticky mezi sebou zvolit vůdce. A oni si vybrali třeba Heroda. Jakmile ale Herodes začal dělat něco, co nebylo v souladu s Římem, tak Řím začal podporovat jeho konkurenty. Všechny čtyři. Současná takzvaná demokracie funguje velmi podobně. A já se vrátím k těm dětem, jak se narodili. 3% těžce mentálně retardovaní, anebo jinak handicapovaní, 17 do toho IQ 90, pak nás většina voličů od 90 do 110 a pak je tady jenom těch 10 lidí, kteří mají schopnost od Boha, od přírody kritického nějakého myšlení, všimnou si, že je někdo podvedl, za chvilku se toho všimnou, najdou jiné řešení a problém je v tom, že mezi těmito 10, protože my chlapi jako kluci jsme hormonálně aktivnější, lezeme po výškách, po stromech, jezdíme rychle na motorkách nebo na kole, tak se nás té dospělosti volební tolik nedožije. Těch holčiček je víc. A to je jeden moment. A už když, a to by pan Palša možná potvrdila, nebo kdo dělá někde v porodnicích, tak by to také potvrdil. Když se rodí předčasně, je nějaký komplikovaný porod, anebo to dítě se rodí předčasně, tak většinou to ty holčičky, to obtížné období toho porodu nebo i v průběhu života přežijí a ti kluci to nepřežijí. A tak se stane, že potom ten, kdo má změnit společnost, celý ten systém, tak je složen z 6 holčiček a 4 kluků. Jenomže těch 6 holčiček se musí starat s tou svou kreativitou a tou svou tvůrčí činností obecně spíš o tu rodinu. A ty ženy mají 1, 2 nebo někdy 3 děti a tak ta jejich kreativita nemůže být nasměrována do změny toho systému. A zůstávají tady 4 kluci. A ti 4 kluci velmi rychle zjistí, že ti ostatní jsou hloupější, že se snadno nechají ovládat a tak se spojí do spolu a ty ostatní podvádějí, okrádají a těžko jim někdo může nějakým způsobem konkurovat, protože když se najde někdo, kdo je považován spíš za blázna a postaví se jim, tak stojí proti obrovské přesile. Stojí proti těm, co jsou spolu, co se domluvili spolu, že se podělí o kořist. A to je problém, který je velmi obtížné zvrátit, a nechci být pesimistou, a teď odbočím k něčemu zcela konkrétnímu a pragmatickému. Lidé mi často říkají, že nepůjdou k volbám, protože to nemá smysl. A já říkám, že je to o dobru a zlu, jenomže dobro a zlo je velmi relativní. Když se 2 poperou a jeden vyhraje, tak to je dobrý pro toho, kdo vyhrál. Ale stejná situace pro toho, kdo prohrál, je to zlo. Takže polemizovat o tom, co je dobro a zlo, je složité, ale pokud přece jenom nějaké principy zásadní etiky nebo nejzákladnější etiky fungují, etiky, morálky, cti fungují, tak nemůžu nejít k volbám, abych dal prostor, neomezený prostor zlu. Musím jít k volbám. A pak je velmi často diskutováno o tom, že je zapotřebí volit menší zlo. Prosím, uvědomme si,
Když zvolíme malinkaté zlo, tak jsme ho právě zalili. Z malinkatého semínka vždycky vyroste větší rostlina, která potom bude mít další plody, zase menšího zla a bude vznikat neustále zlo. I kdybychom měli, a to je můj závěr a můj názor, i kdybychom měli zvolit naprosto imaginární dobro, tak sami před sebou bychom měli zalévat to dobro, protože jedině ze semínka dobra může vzklíčit dobro. Ze semínka malého zanedbatelného zla vždycky vzklíčí jenom silnější zlo. Pak budu konkrétní, tak děkuju. Tohle je ten můj životní postoj a už musíme skončit. Děkuju vám. Tak děkuji Františkovi za názory a myslím, že jsou v tomto kontextu toho, co tady vlastně dneska diskutujeme. A teď bych se obrátil na Víťu a dal mu prostor, co jsem o něm hovořil, ta nepřeberná studnice vědomostí a nechám na ně, jaký téma si dneska vybere pro nás. Mně se zdá, že můj čas vypršel. Jo, Máš 5 minut. jo, tak a minus 5 minut, viď? 20 minut. Já bych chtěl strašně poděkovat oběma pánům, protože mně se to líbí, ono to zapadá do té mojí filozofie. Za prvé nezbytnost změny systému, že jo? Za druhé postavit na nohy i zdravotní, i školní systém tak, aby měl racionální, bych řekl, uspořádání a racionální, bych řekl, motivační faktory. Jo? A i když nejsem odborník ani na zdravotnictví, ani na školství a jsem občanem z tohoto státu, tak vím, co mě trápí. Jo? A mně se líbí to poslední věta, zalévat dobro. Jo? A my si říkáme, že jasan je právě to dobro, které musíme zalévat. Jo? Takže když na nás útočí, že vy berete těm ostatním ty hlasy, tříštíte vlasteneckou frontu, tak vlastně co se děje? Jo? My říkáme, ne, my ji netříštíme. Nejdřív mi ukažte, kdo jsou ta vlastenecká fronta. Já ji nevidím. Ukažte mi to mezi těma parlamentníma stranama, nebo mezi těma stranama, které se chtějí dostat do parlamentu. Ukažte mi tam vlasteneckou stranu. Jo, budete jmenovat, a teď si dovedeme říct, koho asi začnou jmenovat, že jo? A já kladu otázku. A ty strany, takzvané vlastenecké, teď nebudu mluvit o ANO samozřejmě, jo? To je samostatné téma. Ale když budu mluvit o druhé opoziční straně v současném parlamentu, kterou nebudu jmenovat, protože všichni víme, že to je SPD, že jo? Tak v podstatě si řeknu, a co oni udělali za 15 roků činnosti v parlamentu pro vlastenectví? Kde oni bránili zájmy českého státu? Jakým způsobem je bránili? Když při posledních volbách právě to bylo SPD, které mohlo zabránit spekulaci při vytváření v parlamentu jednotlivých klubů a neudělali to. A kdyby to udělali, tak mohli mnohým věcem právě i nějakým způsobem, nechci říct přímo zabránit, ale omezit je. To znamená, pro mě tady končí vlastenectví u nich. A když bych mluvil o těch dalších, kteří teď usilují o postup do parlamentu, tak já říkám, no dobře, ale oni bojují o procenta. Já nevidím, že by bojovali o programy a o racionální řešení problémů, ale bojují jenom o to, že pojďte se s náma, my chceme procenta. To je hlavní jejich heslo. A my říkáme, ne, my chceme řešit problémy. A proto, když v podstatě jasan vznikal a utvářel se přes Národní radu obnovy a potom před 2 lety konečně dokopali Vláďu a Zdeňka Jandejska tehdy ještě blahé paměti k tomu, aby vytvořili politické hnutí, tak představte si, že jasan nechtěl jít do voleb, ale zase ho donutili k tomu. Právě tím postojem těch ostatních, kdy oni nabízeli spolupráci, že dají k dispozici odborníky a oni si kladli podmínky. Ne, já jsem si kladl podmínky. Já jsem chtěl jenom jedinou věc. Prosím vás, dejte si do programu konkrétní řešení konkrétních problémů, které vám doporučujeme. Ne.
Ta druhá strana říká, ne, my chceme podle sebe, my to chceme, vy nám do toho mluvit nebudete, že jo? No a potom spustili ještě kalvárii různých pomluv, jako teďko jsem se dozvěděl, že nejnovější pomluva je, že šéfové, kam si dal těch 100 000? No tvrdí se, že všichni šéfové kandidátek jednotlivých krajů složili 100 000 korun Vláďovi na účet. Jo? Prostě, když to přeženu. Takže to, Martine, ty taky, kam si to dal? Jo? Prostě, rozumíte, začínají takovéto záškodničiny. Trošku jsem odbočil, ale víte, já se dívám na to zdravotnictví, když hovořím o změně systému, tak hovořím i v oblasti financí změna pojišťoven. A ne, že aby jich bylo více. A teď vysvětlím jednu věc. Ze zákona vyplývá, že jsme my jako zaměstnanci povinni odvádět do zdravotní pojišťovny peníze. Jenomže dneska zdravotní pojišťovny, jako všeobecná zdravotní, je soukromý podnik. Jak to, že ze zákona oni dostávají peníze? Pane doktore, vy byste nechtěl na svou kliniku dostávat ze zákona desátky od obyvatel státu? Rozumíte? Toto je ta zvrácenost. Oni ze zákona dostávají peníze, se kterými hospodaří jako se svými, a ne jako společensky nezbytnými prostředky. Jo? To znamená, že toto v první řadě bych zrušil. Je to ze zákona, stačí nám jedna pojišťovna a ta ať se stará. To je první krok. Druhý krok. Vážení, neexistuje, když lidi odevzdali peníze na svoje zdravotní služby, tak aby jim někdo řekl, jo, na operaci se dostaneš za půl roku. Tohle to s váma souhlasím. Prostě to neexistuje. To je jako kdyby prostě někdo řekne, neprofinancujeme výrobu aut, protože teďko momentálně já si potřebuji koupit něco pro sebe, tak vám nedám peníze na profinancování výroby aut. No, jako rozumíte, tyhle zvrácenosti tady jsou v tom systému, ale ten systém je vytvořený historicky. Jo? A my musíme pochopit, že to, co bylo před rokem 89, nebylo dokonalý. Já mám k tomu velké výhrady, já přitom jsem zastánce lepších stránek toho období, jo? Ale kapitalismus jako takový se vyžil. Ten jako systém už prostě nemá budoucnost. A my to vidíme právě i na té světové politické scéně, kde bojují finanční oligarchové s výrobníma oligarchama. To znamená, nadnárodní korporace finanční bojují s nadnárodníma korporacemi ekonomickými. Proto mě zaráží, že naši odborníci na ekonomiku prostě řeknou, když jim položíte otázku, řešte to, jo? Tak jeden bývalý prezident, že jo, který nám dělal v roce 90 reformu, tak řekne, to chce více volného trhu. To je řešení více volného. To už jsme tady měli. A přitom druhý, jeho žák, který dneska učí na vysoké škole, že jo, tak řekne, to chce více kapitalismu. To není řešení. My potřebujeme konkrétní řešení v oblasti hospodářského státu. A právě jsem říkal Vláďovi, že včera jsem někomu vysvětloval, že víte co, tady máme všechny odborníky na státní rozpočet, ale nikdo nehovoří o tom, že státní rozpočet není o příjmu a výdejů a struktuře příjmu a struktuře výdejů, ale státní rozpočet musí fungovat jako hospodářský nástroj směrování vývoje ekonomiky. To znamená, že musím využívat rozpočtové položky k tomu, abych stimuloval rozvoj ekonomiky tam, kam já potřebuju. Jo? Jenomže oni to nemůžou dělat, protože oni ani neví, kam by tu ekonomiku chtěli směřovat. Jo? Takže my prostě žijeme v takovým velmi organizovaném chaosu, který někomu vyhovuje, že jo? A on se v tom vyžívá. To systém rozděl a padl. Jo. A víte, já když vám řeknu, vy jste tady hovořili i o tom školství. Můj názor je takovej, že souhlasím s tím, že peníze na školství jsou. Nejsou. Jenomže náš absolvent střední školy jde na vysokou školu a všechny vysoké školy nabírají, já tomu říkám, mrtvé duše.
Protože oni ví, že po prvním ročníku je vyhodí. Ale vysoká škola nasbírá dotace. Jo? To znamená, vážení, ne, vy byste měli být hodnoceni jako vysoká škola podle toho, kolik máte absolventů a podle toho, kolik se jich umístilo na pracovním trhu. No, to s tím souvisí, jo? Takže to takhle by mělo být hodnocení, jo? Ale místo toho k nám přijdou ze střední školy na vysokou školu absolventi, kteří neumí ani trojčlenku. Jo? Oni neví, co to je rovnice o jedné neznámé. Když si vezmu v základním školství, já nejsem proti soukromému školství, ale říkám, vážení, když je soukromé školství, tak je to soukromé podnikání, tak na co vy si berete peníze od státu jako dotace, tak si podnikejte, sežeňte si sponzory, rodiče, ať to platí, jo? A státní sektor nebo veřejný sektor, ať je veřejný sektor, tím ze státního nebo z veřejného rozpočtu. Ale ne, že někdo si udělá biznis ze soukromé školy, aby vydělával peníze s tím, že mu to zaplatí de facto stát. Toto není soukromé podnikání, ty by si takhle taky chtěl stavět, že jo, Pepo? Ty by si taky byl rád, kdyby ti nacpali peníze za to, že kolik máš rozestavěno a nic si neodevzdal, jo? Takže to prostě, víte, abych pravdu řekl a abych nebyl dlouhej, všechna tahle opatření vyžadují základní věc a to je odvaha. Jo? A naši voliči nemají tu odvahu. Naši voliči jsou připostraní, poslouchají těch 12 bodů, 12 opakovaných prav během 48 hodin a řeknou, my musíme volit toho, kdo se dostane do parlamentu. Ale oni volí to, co tady bylo řečeno, oni de facto volí stále to samé zlo. Jo? A nechávají ho vyrůst. Řeknou, přesně, já s tím souhlasím, s touhle formulací. A víte, mně se strašně líbil spisovatel Banáš, který jednou na jedné besedě říkal, jak si vyzkoušel svoji odvahu. Jo? A říká, já jsem šel na trh, koupil jsem si banány. A potom mě něco napadlo, tak jsem za 2 dny vzal šlupku od banánů a přišel jsem na ten trh a říkám tomu, co mi to prodal, říkám, helejte se, já jsem si u vás koupil banány a tohleto jsem tam našel. No samozřejmě, že ten prodavač, že ten ho vyhnal, že to je blbost, jo. A on říká, já jsem to takhle zkoušel drze u několika dalších prodejců, až jsem se dostal k jednomu mladému klukovi a říkám mu, helejte se, tohleto se mi stalo, já jsem u vás koupil vlastně šlupky a to. A ten mladý říká, ano, vaši reklamaci přijímám, vzal banán, jo, druhej, voloupal ho, vzal jádro banánu a zasadil mu ho do jeho šlupek, reklamaci přijímám, příště se to nestane. Rozumíte? A já jsem, tehdy, když jsem to slyšel, tak jsem říkal, skutečně to je o odvaze takhle postupovat na tom trhu a je úžasně důvtipné od toho kluka z toho trhu, jak zareagoval. Jo? A ten banář říká, a já jsem se stal potom už jenom jeho zákazníkem. Jo? Takže asi si myslím, že ta odvaha je velice důležitá a bylo by třeba, aby voliči našli tu odvahu, protože my, když děláme záznamy z besed a teď čtu ty komentáře, prosím vás, to jsou mraky komentářů, máte pravdu, jo? My bychom vás i volili, ale vy se nedostanete do parlamentu, tak vás volit nebudeme. Doprčit, co pa vy si myslíte, že uděláte změnu, když budete volit, co tady hníje už 35 roku? Jo? Lingvistické programování. Že si to ten člověk sám sobě řekne, tak tomu věří. Jo. No, prostě žijou v nějaký... To je jedno. Takže to jsem chtěl říci. Dělal jsem si nedávno ty útoky, co jsou na nás, že někomu bereme. To není pravda. Já se nikomu nebere hlasy. V podstatě si vemte, že já jsem se ptal našich některých lidí, jako, jak vidí naši voličskou základnu. A byl jsem překvapený, že mi někteří řekli, budeš se divit, ale my máme hodně voličů, kteří třeba i už 2krát nebyli volit do parlamentu. Už 2krát, to máš 10 roků. A dneska jdou volit jasan. Protože
ten jasен skutečně nabízí konkrétní řešení a tak dále. Ty letáky, co my máme, tam řešení, víte, těch bodů řešení je mnohem víc, než to, co se vešlo na ten papír. Co jako máme. A především ale musíme překonat jeden základní moment. Víra v kapitalismus jako takovej a ve spravedlivý, bych řekl, řád na volném trhu a tak dále. Nikdy to nebylo. Protože už i za feudalismu cechy byly diskriminační vůči těm, kteří nebyli v cechu. A to se přeneslo do takzvaného kapitalismu. A potom další věc. Žádná spravedlivost na trhu nikdy nebyla, protože vždycky byli ti, kteří měli ty peníze. Proč si vymysleli kapitalisti parlament? No, aby mohli upravovat legislativu tak, aby vyhovovala těm, co mají peníze. Neboli konkurence se likvidovala legislativními úpravami. Stejně jako teď. Začalo to před 3 stoletíma a dneska to je úplně vyhraněný, že si koupím všechno. Jo? A chtěl bych jenom říci jednu věc, je to apeluju. Všechny věci, co tady byly řečeny, děkuji ještě jednou za to, že jste to takhle otevřeli. Co tady bylo řečeno, všechno, co vládě říká o energii, jo? To, co ještě pro něco řekne nám ještě určitě i Franta, jo? Protože, helejte se, ta zkušenost těch lidí tady je. Bohužel největšími odborníky na období do roku 89 jsou kluci kolem 20 let. To jsou největší odborníci. Jo? A my v podstatě musíme toto překonávat. A můžu vám říci, že já jsem byl překvapen, já jsem studoval v Kyjevě, že jo? Takže tam mám vztahy stále velice živé. Moji spolužáci se rozdělili do 2 táborů, víte asi jak, že jo? A v podstatě nejvíc mě překvapilo, když dcera mýho kamaráda, který je mého ražení a mého myšlení, prostě najednou, já na ní koukal, já ji znal jako malou holku a tohleto, a najednou, když ona sem přijela, tak nenávidím Rusy. Jsem tak pokrčil rameny, dobře, asi ta válka ti sedla na mozek, ale potom byla další věc, že jí říkám, hele, Poláci vyžadují od vás, od Ukrajinců, abyste podepsali jako protest proti banderismu. Nenávidím Poláky. Rozumíte? Oni umí jenom nenávidět. A já jí říkám, prosím tě, jsi si vědoma, kdyby si mi řekla, miluju Ukrajinu, jo, tak to beru. Ale ty umíš jenom nenávidět jinou národnost, protože ti něčím nevyhovuje. K čemu vy jste se dostali? A oni se k tomu dostali díky tomu, že v roce 1991, když se otevřela Ukrajina, přijeli z Kanady bývalí banderovci a hádejte, jaký první opatření udělali. Změna učebních osnov. Výuka historie, překroucení historie a pravda je jiná. To znamená, že my, pokud chceme něco změnit, my musíme změnit ve školství obsah právě i výuky našich dějin, protože my jsme posranými Slovaní, my se klaníme nějakým Němcům, nějakým Anglosasům a tohle. Přitom oni byli barbaři a byli žabaři v době, kdy Slovani stavěli města. Víte o tom? My máme přepsané dějiny, přepsanou minulost. A my se to učíme a předáváme to dál. Dokud my si neuvědomíme, že ty Slovani tady byli v Evropě, vážení, bacha na to, Slovani byli v Evropě už před 5000 lety a ne, že se nám vypráví, že jsme přišli v 6. století. Jo? Takže a ty Slovani, když si vezmete dopis Jaroslava Moudrého, teda respektive jeho dcery Anny, která se prodala za franského krále a v tom dopise píše Jaroslavu Moudrému, otče, kam si mě to provdal? Oni neumí psát, oni neumí číst, oni smrdí. A ona uměla 3 jazyky, uměla počítat a tak dále. Takže ona z barbarské Ukrajiny, nebo tehdy ne Ukrajina, z barbarských kmenů slovanských, přišla do franské říše, stala se ženou franského krále a ona všechno ovládala tyhle, bych řekl, obory
A oni neuměli psát. Oni neuměli počítat. Takže a potom další věc je jenom pro nás, a tím skončím historickou vsuvku, že málo kdo ví, že řecké městské státy byly navázané na slovanské městské státy ve východní Evropě. No prostě měli tu samou filozofii státních útvarů ve městě. Jo? A v podstatě já mám rád historii, teď bych začal a skončíme třeba pozítří ráno, mně to je jedno. Ale každopádně vám chci říci, že my si musíme uvědomit ty naše, bych řekl, danosti, které máme, a ty danosti potvrdil i izraelský šéf zpravodajské služby, jo, ve svém vystoupení, když odpovídal na otázku, že jak to, že vy Židi jste všude, že máte finance, máte umění, jo, prostě všechno, všude jste zavedený. A on říká, my máme danost od Boha, ale vy Slovani máte jednu zásadní danost. To je kreativita. Všechny patenty a vynálezy, které jsou evidovány, mají stopu Slovanů. A že my sami sebe podceňujeme. Přestaňme se podceňovat, nenechme na sobě provádět anglosaskou genocidu a pojďme dál. Takže to bych chtěl. A Jasan je na to připravený. Děkuji za pozornost. Já bych chtěl poděkovat Vladimírovi, Víťovi za krásný slovo. A ještě tady Staník. Já jsem jenom chtěl dodat tady vlastně podpořit, jo, že vlastně ty vynálezy, co vlastně vynálezou Slovaně, jo, můžu říct, tak když jenom vememe, teďka v poslední době byl jedna věc, nebylo dostatek penicilinu, jo. Když vezmeme tím vynálezcem penicilinu, jsme my, jako vynálezci jsme ho my. Vždycky jsme vlastnili veškerý ten patent, byl u nás se vyráběl, u nás byl. Teď ho bohužel nemáme, prodali jsme ho. Penicilin se vyrábí, vlastně veškeré druhý penicilinou se vyrábí nejvíc teďka v Indii a v Číně, jo. A proto jsme byli my, co jsme byli nositelem. Tak to jsem jenom chtěl jako doplnit, jako jo. Prosím. Já na to taky navážu a já vím, že už nemáme čas. Kontaktní čočky, mikrovlnka, teď moji kolegové léky na Alzheimera, profesor Holý, léky a tak dále a tak dále. Dokonce i Rubikova kostka je původně českého vynálezu. Léky na AIDS. To po Maďaru. Na Maďaru to ale nic nemůžeme vyrábět tady, to bohužel všechno musíme dávat venku, jo. Nezůstalo nic u nás, jako, takže. Ještě teď Masarykova univerzita, umělé oplodnění člověka, teď ty současné systémy, ta žena musí přijít 3krát, než otěhotní. Máme teď aktuálně reprodukční medicína, 97% pravděpodobnost, že ta žena otěhotní hned na poprvé a ten bezproblémový život toho jedince z nějakých, já si budu nepřesný, ale 18 dětí ze 100 se zvyšuje na třeba 62 nebo 67 a tak dále a tak dále. A jsme ve finále. Slíbil jsem, že se podíváme ještě na tu závěrečnou část dotazy a velice krátce, takže jestli se vám podařilo v tom krásném okamžiku hudebních tónů sladit myšlenky a pár dotazů pustíme. Tak. Tak dobrý den. Já nebudu představovat teďkon, čím se zabývám, ale slyšel jsem zajímavý jednak historie, jednak školství, medicína, tady energetika, plyn a další takovéhle věci a máte jednu bolest. A já vždycky říkám, že s klientem navážu dobrý vztah, když vyřeším jeho bolest. A ta vaše bolest je, jak tuhletu vizi, jak Jasan může pomoct té celé republice dostat mezi co nejvíce lidí. Takže mě vždycky šroubujou jakoby myšlenky, jak to udělat strašně rychle, protože my nemáme rok, 2 roky času, aby jsme se připravili na nějaký volby a pak jako aby jsme vás volili. Takže jeden takovej návrh, jak se to dá udělat. V naší republice existuje spousta síťových biznisů. Víte, co to je multilevel? Jo? Ať jsou produktový, pojišťovácký, makléřský, to znamená,
udělat seznam prostě všech těchto prostě firem, oslovit šéfy těchto makléřských produktových multilevelových prostě biznisů a oslovit je a s vašema materiálama oni to dokážou pustit do svých sítí. Ty sítě mají dneska 10 000, mají daleko více, je mezi náma taky někdo, kdo dělá různý síťový biznis, tak když vezmeme všechny jenom český síťový biznisy, anebo český lídry, který zastupují různý takovýhle biznisy, tak se to může dostat mezi 500 000 až 1 000 000 lidí bezproblémově. Ale je třeba to tam dostat, opravdu tím stylem využijeme ty jejich zbraně, které oni po nás teď jakoby dělají a manipulují lidma. Využijeme tu 12. To znamená, když připravíte solidní, rychlý, prostě takovýhle materiály, aby pomocí těchto sítí se to 12krát opakovalo, protože jestliže dělám pro nějakou firmu, tak já sleduju jejich novinky. Jo? A jestliže mi nějaký ředitel, nějaký sítě, kde je, příklad třeba i síť Harmonello, Česká má obrovskou jakoby síť. Jo? Další produktový různý, ať jsou to kosmetika, různý další všechny možné věci, nebo i finanční různé záležitosti, tak mají mraky prostě lidí a tam je dosah prostě i do těch rodin. Jo? Takže pokud budete chtít v tomhletom prostě pomoct, jsem nápomocen a akorát to chce nadávkovat ty správný prostě jakoby materiály, aby se to dalo 12krát během 48 hodin. To znamená, když do té televize super udělat výřezky, udělat tyhle ty věci a s vaším programem to dostat do těch hlav. To je jediná cesta, jak to co nejrychleji do voleb dostat na ty správné místa. Jo, já bych chtěl poděkovat za velmi přínosný podnět a určitě po skončení naší debaty se k tomu ještě vrátíme už v osobní debatě. Takže dobrý den, já jsem poslouchal debatu o lékařích a mám k tomu trošku výhradu. Lékařů je dost. Hodně. Je to o penězích. Proč tento stát neudělá něco, aby ty lékaře tady udržel? Já jsem se učil pro STS toužím. Skončil jsem z STSC a musel jsem 3 roky pracovat pro STS. Proč ten lékař neskončí studium a po tu dobu, co měl školu, ať to studuje, nebo ať to zaplatí. Takže lékařů je. Co se jedná školství? Školství to je úplně to samé. Školství taky. Já jsem dělal vysokou školu, udělal vysokou školu, má jaký nadání, podržím si ho tady. Nepustím ho odsáď, pokud mě neodezdá, co mě má odevzdat. To je můj názor. A další věc, státní zřízení. Státní zřízení, tento stát, to je jednoduchý pošty kupecký. Já dělám v odborech, jsem předseda odborů, všechno v penězích. Když vy jste odborář, máte 800 lidí, tak na hlavu odboráře máte 15 hodin. 800 x 15 je x hodin. Vy máte tolik volna, kolik máte hodin. To samý je státní aparát. Čím víc mám členů ve straně, tím máte peněz na hlavu. To znamená, když těm stranám očešu peníze, velmi rychle se ztratí počet těch stran a velmi rychle ti rychlí vlci odejdou, protože nebudou mít z čeho žít a čeho krást. To je všechno, co k tomu chci říct. Já budu na to reagovat, jo, chviličku. Jak jste říkal, že lékařů je dost, já jako říkám, lékařů, můžeme říct, absolventů je dost. Jo? Oni vlastně, absolventi jsou, skončí, ale pak vlastně nezůstanou tady jako v České republice. Jo? To jsem právě říkal, že v tom je ten problém, jo? Že vlastně lékaři, a proto by bylo dobře, aby vlastně ministerstvo zdravotnictví motivovalo, tak jak říkáte, ty lékařů, aby tady zůstali. Ale na tom by se měly podílet jednotlivé kraje, jednotlivé okresy. Jo? To znamená, že už ten jednotlivý kraj, když ví, kdo od něho studuje na ty vysoké škole, jo, na ty medicíně, a teďka by měl počítat s tím, kolik těch lékařů zůstane. A měl by se možná podílet na financování studia toho studenta, aby pak viděl, když ten student skončí a nějakou dobu tady zůstane v České republice nebo zůstane pracovat na té pozici, kde mu ten kraj řekne, kde ho potřebuje. To by tak
Mohlo být, jo, jako, ale bohužel to takhle není teďka. Jo. A právě proto nastává ten problém, že ty lékaři nejsou. Jo, nejsou proto, jak říkal jsem, že vlastně v těch některých malých obcích nechcou jít, oni zůstanou ve velkých městách nebo půjdou někam do zahraničí, ale nepůjdou na malou vesnicu, protože ta malá vesnice jim nedá to, co očekávají. Finance a potom vlastně někteří, kteří chcou jiný život, jak život na vesnici. Jo. A to právě by mělo být tak, že vlastně ten lékař, když ukončí tu fakultu, měl by být motivovaný, aby po skončení školy šel na nějaké to místo, zůstal tam, řeknu, 5-8 let a pak vlastně by vrátil to, co vlastně do něho ten stát zainvestoval a pak vlastně může se rozhodnout, dobře, tu povinnost jsem si splnil, jestli tam zůstanu nebo ne. Ale většinu času, když ten lékař je na tom místě, buď se tam provdá lékařka, nebo se ožení lékař a už pak tam zakožení a zůstane. Jo? Takže vlastně ona, ta motivace by měla nějak víc toho ministerstva v rámci spolupráce s jednotlivými krajmi. Jo? To je určitě k tomu řešení, jo? Pokud bych já k tomu přistoupil. Jako, jo? Takže takhle. Můžu, já to upřesním, jo? Já jsem vaši myšlenku pochopil, protože já jsem ji akorát tady neřekl. Já můžu motivovat tehdy, když mám ještě k tomu bič. Jo? A to on hovořil o tom biče, kolega. Že v podstatě, vážení, vy jste tady vystudovali, že jo? Tak se spočítá ekonomické náklady vynaložené na jeho studium a řekne se, tohle to musíš odpracovat v našem státě v podobě roků práce. Jo? Pokud odejdeš, bude ti to spoplatněno v podobě spotřebního úvěru. Jo? To znamená, že ten člověk si rozmyslí, jestli odejít nebo neodejít. Ale potom může být ten cukr. Jo? Že pokud půjdeš do té a do té oblasti, my ti poskytneme sociální podporu z hlediska zřízení bytu, zařízení, ordinace a tak dále. Jo? Prostě musí být cukr a bič. Jo? Jinak to nebude fungovat. Takže to jsem jenom chtěl k tomuhle z tomu nějakým způsobem jako doplnit. Jo? Tak. Tak jo, já bych poděkoval všem diskutujícím za podnětné dotazy. Věřím tomu, že se podařilo odpovědět na ně. A říká se, každá pohádka má svůj konec a věřím, že ta dnešní, ten čas nám utek mezi prstama strašně moc. Ještě jeden dotaz? Pustíme ještě jeden dotaz. Tak jeden poslední dotaz. Dobrý večer. Pane Štěpáne, já mám na vás osobní dotaz. Jak je to s tou Lipskou burzou? S tou Lipskou burzou, ohledně prodeji té elektřiny a plynu. My jsme soběstační jako Česká republika ohledně výroby elektřiny. Ale jak je to s tím plynem? Když my odejdeme z té burzy a teda budeme tu elektřinu nějakým jiným způsobem prodávat lidem a vlastně firmám, jak to bude s tím plynem? Děkuju. Jo, tak velmi stručně. Lipská burza je jenom jeden z nástrojů, jakým způsobem se dá prodávat plyn. Došlo tady k tomu, že v rámci regulace byl oddělený obchodník od výrobce ze zákona a nesmí spolu mít nic společného. Neboli ten výrobce to musí prodat obchodníkovi a ten to někde prodává. Takže potom ten výrobce to třeba i prodá na tu burzu a ten obchodník to kupuje zpátky. Ale to je jenom možnost, to není žádná povinnost. Ten švindl je v tom, že ta burza, jak jsem říkal, nefunguje jak má. Tam se manipuluje s cenama a i tím způsobem, že se tam uzavře dvoustranný obchod, burza je jenom zprostředkovatel, takže podvodníci udělají to, že on to prodá někomu za 50 na Kypru, ten to pak prodá na burzu za 200 a náš obchodník to koupí zpátky. Neuvádím konkrétní firmy a jména, jo? Ale takhle fungovala burza, než se na to přišlo ještě, ale pořád je to nástroj nepředvídatelných cen a rizika obrovského nárůstu cen. Takže jako ta burza může být nástroj ideální a i v plynu, že má sloužit na vykrývání těch výkyvů. Neboli já si třeba uzavřu smlouvu, já nevím, z Kypru nebo z Ruska nebo čertví odkaď na flat, takhle dodávku toho plynu a ty výkyvy, které potřebuju zima a léto, to si kupuju na burze.
To je smysl burzy a takhle to bylo do té doby, než to sprzněli tou evropskou legislativou. Takhle to fungovalo, proto jsme měli dobrý ty ceny. Jo? Tohle byl smysl, jiný není. Tak jak jako my jsme měli všechno na burze, tak obrovský riziko problém. No a ten plyn, to je zrovna tak, na to byl plynovod Jamal, který vlastně šel třeba z Ruska, plyn na burzu šel tím plynovodem přes Polsko Jamal na burzu. Ten byl na to určený. Proto tam ten plyn byl a šel i třeba ze západu, jo? Tam se to všechno skoupilo, semlelo a kupovalo zpátky. Smysl to mělo, že ta burza zlevňovala ceny proti monopolnímu prostředí, když to dobře fungovalo, jo? Ale nám pořád chybí ten základ, který my bychom chtěli, abychom měli jistotu, že tady vždycky ten plyn bude. To znamená, abychom si koupili, kde chceme. Evropská legislativa vám nemůže zakázat podle těch pravidel, abyste kupoval na východě nebo na západě. Nemůže. Porušuje pravidla Evropské unie. To není jejich problém. Vy si to dodáte na vstupní bod do ČR a jim do toho nic není a nemůžou do toho zasahovat. Jo? Ale oni to dělají politicky a řeknou vám, a vy nesmíte nakupovat tam. Což je svinstvo strašný. Jo? A lumpárna. Je to proti zákony. Je to proti regulaci Evropské unie. Jo? A to je ten zdroj všech těch problémů. Já nechci o tom dál mluvit, ale snad si asi rozumíme, že jak to tak nějak by mělo být. No. Děkuju. Tak jo, děkuji. Opravdu nadešel čas, kdy se musíme rozloučit. Já bych chtěl všem našim hostům opravdu poděkovat a chtěl bych se obrátit na vás a na všechny posluchače s jednou jedinou velkou prosbou. 3.4. se rozhoduje v České republice o naší budoucnosti. Nechci nikoho nabádat, ale chtěl bych v Poděbradech ruku na srdce. Zkuste volit tou správnou rukou a Jasan má číslo 3. Děkuji.